Fakt většinu už zkusíme to proskákat rychle dopisů sám Bin Ládina od roku 2001, října tady po 11. září, až zkusíme k Iráku se dostat. A myslím si, že to bychom vlastně dneska mohli možná, no, uvidíme, dodělat. A v průběhu toho se dostaneme k několika dalším tématům, opět historickým, které se Blízkého východu týkají. Takže to nebude zase jenom o Husámovi. Tak, minule jsme vlastně ještě, myslím, když jste odešli, tak jsme četli dopis Na křídlech víry, můžete si ho pustit jak na YouTube, kde Usáma Bin Laden vysvětloval, nebo ospravedlňoval 11. září. Tak. Tak. No, Usáma může skoro cokoliv. Tak, mohl. Takže první, toto je rozhovor, který se jmenuje Teror za teror. Je z 20. října roku 2001 a je to právě rozhovor, který byl uskutečněn s Taisirem Alunim, což je jeden z těch, ten pákistánský novinář, o kterém jsem mluvil už minule, který za to byl vlastně potrestán, že byl chycen a vyslýchán a tak dál, za to, že v podstatě s Usámou Bin Ládinem dělal ty rozhovory. Tak tedy, ten reportér se ptá na začátku, úplně jednoduchá otázka, jaké je vaše zapojení do událostí, které se odehrály v New Yorku a Washingtonu? A Usáma Bin Laden nejdřív zase říká sláva Bohu a prostě všechny tyhle ty věci. A říká, americký popis toho, že šlo o teroristické útoky, je naprosto mylný. Tito mladí muži, kterých mluvíte, atentátníci, přenesli středisko bitvy, ohnisko bitvy přímo do srdce Spojených států a zničili jejich největší dominanty ekonomické a vojenské síly. Ekonomické, tedy to světové obchodní středisko, a vojenské Pentagon. A znovu ten reportér se ptá, dobře, jo, prostě to je hezký šejchu, on ho vždycky nazývá šejchu, ale šejchu, vy jste řekl, že žádný z Američanů nebude spát v klidu, dokud neodejdou ze Saudské Arábie a nepřestanou podporovat Izrael. Řekněte mi, jaké je vaše skutečné spojení s těmito událostmi? Jo, tlačí na něj. A Usáma Bin Laden říká, dělat spojení mezi věcmi je docela jednoduché. A pokud oni chtějí vytvořit nějaké spojení mezi mnou a těmi událostmi, tak ať to udělají. Jo? Naším cílem, a opět to tak jako zakecává, je bojovat proti nevěřícím. A z toho důvodu jsme už dříve vyzvali, jsme četli, ten Světová islámská fronta k zabíjení Američanů a Židů. Reportér říká, ale šejchu, Al-Kaida čelí státu, který je nejvyspělejší, co se týká vojenství, politiky, technologie. Řekněte mi, jakým způsobem si můžete myslet, že můžete Spojené státy porazit? Což je dobrá otázka, že jo? Protože Al-Kaida přece jenom byla malá. A co myslíte, že odpoví Usáma? Jak na to odpoví? Jakým způsobem může Spojené státy porazit? No, proč s ním vůbec bojuje, když jsou tak velký a oni jsou tak malí? No? Když je tam hromadu Židů ve Spojených státech. No. Tak mně se to nezdá, že by je mohl porazit. No. Oni jsou určitě v pohotovosti. No, přesně tak. Ale jak si to teda Usáma vysvětluje? Proč jde do té bitvy, když vypadá předem prohraná? Tak hlavní důvod je samozřejmě víra, že jo. Víra vždycky, víme už z proroka Mohameda, jak porážel armády, které byly mnohem větší než oni. Ale Usáma klasicky, všimněte si, že jeho rétorika vždycky se snaží tu otázku nějak překroutit. Takže on říká, bitva neprobíhá mezi Al-Kaidou a globálníma křižákama. Ve skutečnosti probíhá mezi všemi muslimy, neboli lidmi islámu, a Amerikou, nebo těmi globálními vojsky. Takže on tvrdí, že vlastně nebojuje proti ním sám, jako terorista nebo jako Al-Kaida, ale že všichni muslimové, jakoby, jsou nepřáteli. A že stejné otázky jim kladli kdysi lidé, když on šel jako mujahadžín do sovětské, proti Sovětskému svazu bojovat v Afghánistánu. A že Sověti byli obrovskou silou a tak dál. A že prostě je strašili, že nejde porazit. A že dneska Sovětský svaz už je jenom prostě prach. Už vlastně ani neexistuje.
a že zbylo jenom Rusko. A že Ameriku porazí naprosto stejným způsobem. Tak. Takže vlastně to nevysvětlí. Tak, přesně tak. Přesně tak. On se snaží, a to je taktika všech teroristů, si všimněte, přesunout ten souboj mezi Západem a teroristy jako souboj mezi Západem a muslimy. Což bohužel, když my si vezmeme, že vlastně se snažíme tady postavit proti islámu v Evropě třeba podobně, nebo na Západě proti takovému té silné koncentraci, v podstatě částečně už tak vypadá. My jim vlastně pomáháme v té retorice. Protože to vypadá, že opravdu jsme proti islámu, protože proti němu už jsme. Jo. Což je tedy problém. Tak, poté se ho ptá, jestli náhodou Afgánci obyčejní neplatí příliš velkou cenu za ten jejich souboj. Že ti jsou do toho zataženi, ale teď jsou bombardováni. Nevinní civilisté. Tak jak myslíte, že na to zase už sám odpoví? Na takovouhle, to je docela obvinění pravdivý. Na první zase vysvětlení by byla víra. Oběť prostě nutná. Pokud jsou to muslimové, mají být rádi, pokud nejsou, tak tam nemají být. Ale on hlavně samozřejmě řekne, že on sám spolu s bojovníky přišli, aby osvobodili původně Afgánce od Sovětu. A že stejně taky teďka osvobozují od Američanů a že ti Afgánci mají být rádi. No, v podstatě, že si nemají na co stěžovat, když on byl ten, kdo je osvobodil. Tak hold musí taky něco obětovat, vlastně tady říká. Ale tak nějak to zakecává. A zase ten reportér, ale vraťme se k té otázce, chci vidět přímo. Jo, jestli ty civilisté v podstatě nejsou příliš velká cena. A Usáma na to odpoví tím způsobem, že říká, no my je přece nezabijeme. Jo, tady v Afghánistánu, my nejsme ti, kdo schazují bomby. No, to je Amerika. V případě předtím Rusko. A že ten důvod, proč bojují a zabijí muslimy v Afghánistánu jinde, není Usáma bin Ládin. Ale ukazuje, nebo tvrdí, že zabíjeli muslimy předtím i po něm. Jo, že vlastně on na tom zase nemá žádný velký vliv. Tak. Jdeme na další otázku. On tady říká, Usáma bin Ládin, v podstatě, že tím, jak ty dvojčata spadla, dvě věže, že šlo obrovský čin a že hlavní ztráta, kterou Amerika získala nejenom v očích lidí, tedy ta image, že najednou nejsou bezpeční, byla ekonomická ztráta. Vyjmenovává, jak Wall Street spadlo o 16% a jak obrovský množství peněz, prostě tady triliony a biliony dolarů, prostě bylo ztraceno. A že tím útokem na trhu americkým jim sebrali tolik peněz, kolik by bylo v podstatě státní rozpočet pro Súdán, ve kterém sám žil pro 640 let. No. Takže říká, podívejte se, nás to stálo docela málo, on v pozdějším jenom dopise říká, že to stálo 500 tisíc dolarů, což teda je dost. Říká, že Al-Qaida do toho nacpala na všechno to plánování, ale říká, že prostě ten výsledek byl obrovský. Aspoň z finančního hlediska. A že v podstatě ten útok trval jenom jednu hodinu. A že doteďka ty lidé jsou z toho v šoku. Já myslím, že ten výsledek asi trochu zveličoval. Tak. Já si taky myslím. Ono to sice třeba nějak spadlo, ale že jo, to jsou takový ty hrozně relativní ztráty. Jo. Ve skutečnosti samozřejmě ty ztráty nemohly být takhle obrovské. Ale Usáma, no. Známe to. A on nyní říká, on říká, že o mnoho horší katastrofy, než byl pád nějakých věží, bylo to, co západní civilizace a její spojenci Ameriky dělali už předtím. A říká, že tyto materialistické věže kázaly svobodu, lidská práva a rovnost. A že proto musely být zničeny. Protože ty hodnoty byly falešné a nepravdivé. Jak Usáma ještě později také v jednom dopise vysvětluje, islám je podle něj to, co zaručuje ženám a mužům rovnoprávnost. Před Bohem. Jo. Neznamená to, že mají právo na stejné věci, ale je to jeho typ rovnoprávnosti. Jo? To je prostě, to vidíme vlastně tu zvláštní takovou demagogii, kterou tam trošku cítíme. A že on hlavně říká, že spousta lidí si v tom okamžiku toho úteku uvědomilo, že najednou spadla jakási maska Ameriky. A že právě spousta lidí si uvědomilo, že Amerika je ten útočník. On říká, že to je důvod, proč Američani zakázali vysílat ty jeho zprávy. Protože on napsal, že jo, to prohlášení, řekl, proč se to stalo.
jak jsme ho četli. On říká, Američani to chtěli zatrhnout právě proto, že se báli, že se lidi dozvědí pravdu. Protože zapomínají na všechny ty války a tak dále, a tak dále. Tak. Tak, teďka se ho reportér ptá, jak je možný, že v raných dobách se zaměřoval na Saudskou Arábii, okupaci, jo, to jsme vlastně četli všechny ty dopisy, jak tam jsou americký vojska, ona to žádná okupace skutečná není, prostě jenom tam přebývají, jo. Ale on to vždycky nazývá okupací. A on říká, proč najednou vlastně se od tohohle vzdálil a mluví furt jenom o Palestině. Protože teďka, když se všude něčím zaštiťuje, tak vždycky zmiňuje Palestinu. Američani podporují Izraelce a proto my zabijeme Američany. No, to je ta logika v tom. No on samozřejmě tedy říká, vysvětluje tady celý ten důvod, jak oni to podporují, že to je prostě ospravedlnitelné. A že on právě proto stál u vzniku druhé intifády, o které jsme mluvili minule. Jo, on se přímo zaručuje za toho duchovního vůdce toho, protože šlo o tu Al-Aqsa intifádu, o tu, ve které šlo tedy o tu chrámovou horu, když to tak jednoduše řekneme.